den. Já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijete naplno, protože základovou barvou tentokrát bude černá a jak vidíte za mnou doplňovaný budou trendy prvky, jako jsou neony, různé průstřihy, takže si budeme povídat o trendech této sezóny. Nejsou to jenom tyto, ale patří mezi takové důležité trendy. Takže pokud vás zajímá móda, milujete ji a zajímáte se o to, co je právě v kurzu, tak tento díl si určitě užijete. A budeme si dále rozvíjet náš seriál o šatnících a tentokrát si budeme povídat o kontrastech. Takže si pojďme pustit malé video, kde uvidíte, jak se rozdělují kontrasty na typ ženy, která je jemný kontrast, nízký, střední a vysoký. Říkáte. Já doufám, že to bylo pochopitelné z toho videa, že prostě existují ženy, které zvládnou vysoké kontrasty, nízké kontrasty, střední kontrasty a mezi tím jsou samozřejmě niance, takže můžete klidně patřit do nějakého mezistupně, je to v pořádku. Je to jenom pomůcka. Jedna moudrá žena mi kdysi řekla, že styl je nadřazený jakékoliv barevnosti, jakémkoliv pravidlům. A styl vy nosíte tady v srdci, takže vy víte, do čeho se máte oblékat. A ty pravidla, trendy, inovace nám ukazují jenom nové možnosti. Není to o ničem jiném, než o tom otevřít obzory a říct si, ano, touto cestou půjdu a touto třeba ne. Takže je to tak jednoduché, netřeba se tím trápit. A jak vidíte za mnou, tak dnešní díl bude optimální pro ty nejvyšší kontrasty, a tím jsou zimní typy. Samozřejmě, že se dají tyto krásné kousky zkombinovat i tak, aby seděly jiným kontrastům. Ale dnes si to představíme tak, jak to leží, běží ve vysokých kontrastech, ve výrazných kombinacích, protože ty jsme tady dlouho neměli. Minulý díl se nesl v takové náladě toho středního až mírného kontrastu, takové tón v tónu, tak dneska si užijou ty opačné póly. A začneme hned u tohoto kostýmu. Kostým značky Tova. Značka Tova, rodinná firma, úžasná paní majitelka, která dělá pro ženy srdíčkem, všechno to vymýšlí, tvoří a žije módou, žije tím, co dělá. A my takové značky milujeme a rádi je podporujeme tím, že vlastně vám je můžeme takhle nabídnout. Teď v tuto chvíli samozřejmě takto přes e-shop. A ten kostým já vám musím ukázat, protože je geniální. Kalhoty, které jsou vysoké do pasu. Někdo řekne kalhoty, někdo řekne tepláčky. Je to různé. Já bych řekla, že můžou tyto kalhoty sloužit tak i tak, protože jsou z pružného materiálu, kapsy vlastně v zadní partii nejsou jenom takhle ty boční a trošičku mírně je to ke kotníčkům, takové jako nadkotníčky, ta délka té nohavice je mírně se zužující, takže velice, velice komfortní. A tady vidíte na mě vlastně vrchní díl, který je oversize, nádherný rukáv, jiný rukáv, hluboká černá a ještě vlastně sukně, která je takhle krásně nařasená. Nevím, jestli to teďka vidíte, protože ta kamera je hodně blízko, ale určitě uvidíte ve videu, jak tento kostým vypadá báječně. A s tím si skutečně můžete hrát.
Já vřele doporučuji, pokud vás to třeba zaujme, tak kupujte si ty trojkombinace, protože to je jako u klasického kostýmu, ty trojkombinace máte ve stejné látce. A vy, když budete chtít vytvořit kostým, jakože si potom k tomu někdy dokoupíte ty tepláčky nebo ty kalhoty, nikdy nechytnete ten odstín černé. To je vlastně u té černé takové, bych řekla, krkolomné, protože i když máte klasický šitý kostým, vždycky je dobré si to hned dopasovat, jak kalhoty, tak vrchní díl, třeba i po případě sukni. Takže za mě kostým číslo jedna k teniskám, k lodičkám, do divadla, na sport s batohem, uvidíte ve videu, prostě dá se s tím hrát, takže já vřele doporučuji tady tento. A kdo si tak říká, černá není nic pro mě, kdyby tak byl v jiné barvě, vyčkejte, máme objednány i v takové lomené bílé, takže kdo má rád světlejší odstíny, tak se ještě dočká. Ale o tom to dnes není. Dnes je to o kontrastech. Tak. Další úžasná skvostná značka, která u nás v portfoliu dlouho nebyla, ale my jsme se k ní vrátili, protože prostě dělá skvělé materiály, umí šít, je prostě top, tak je ZAPS. A já vám ukážu moje takové miláčky. Sukně do pasu, lampa zboční, pod koleno, délka a vidíte umění. A my se teď pustíme zrovna video, kde se podíváme nejenom na nádherné oblečení, ale také na módu a umění ruku v ruce. More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett? A toho umění a kultury je teď bohužel málo.
Zhlédli jste výstavu Michala Trpáka, aspoň takto přes kameru, protože nás jeho sochy a jeho příběh, proč to vlastně všechno vytvořil, úplně dostal a vlastně napojil se krásně na naši kolekci, která je také trošičku o umění. Kdo by měl chuť, tak v Opavě je aktuálně tato výstava, která má název Pojď si ke mně sednout. Takže děkujeme i Opavě za to, že dělá něco tak nádherného pro lidi, protože teď se do těch interiérů nedostaneme a kulturu bytostně potřebujeme. Ať už kulturu oblékání nebo kulturu venku, čerpáme energii a žijeme. Takže já věřím, že se vám to líbilo a ještě úplně na konci uvidíte video, kde si představíme tyto překrásné, překrásné šaty. Opět z dílny Tovy a já musím říct, že sedí jako ulité. Možná ve videu nepůjde úplně vidět takový ten detail, tak já vám ho takhle přiblížím, protože to je překrásná záležitost. Takový knoflíček, prostě tady se myslí na každý kousek. Já ještě teda jako ukážu, co je geniální, tak jsou průstřihy, kdy je vlastně ta látka prošitá a ta krajka je tam vsunutá, vložená, to znamená, není součástí toho materiálu, ale někdo si dá takovou práci a rozšívá tu látku, ať už tady na rukávu, anebo vlastně v té přední partii. Šaty jsou lehonké, jsou z přírodního materiálu a mají kapsy. Kdo má radši kratší verze šatů, tak tady máme viskozu selnem a vidíme rozdíl mezi vysokým kontrastem, kde je černá a bílá. A já vám to přiblížím, nevím, nakolik to půjde vidět na té kameře, ale tady už je jakoby lomená, až bych řekla ekry barva, a vlastně černá, takže tady už ten kontrast je mírně nižší. Opět detaily, překrásné, kratší délka, dlouhé rukávy a no, těšte se na konec. Já myslím, že tam si to užijeme naplno. Ale tento díl, mimo jiné, si představíme i trendy. Takže pojďme na ty trendy, které se zde objevují v kolekcích. Jeden z hlavních trendů mám na sobě a to jsou různé široké rukávy, které se nám vrátily do módy, ať už pofrukávy, anebo právě rukávy ve spodní partii, hodně, hodně nabrané. Takže kdo nemusí tady přidávat objem, tak u zápěstí zvládne, si myslím. Jeden z velikých trendů už několikátou sezónu, začalo to asi nejvíc loni startovat na těch modních přehlídkách, tak jsou neony. Neony se nám tak jako vrací do té mody, zase se stíší a mě baví, že ty neony jsou zde použité mírně. To znamená, když si vezmete tričko, tak, které je bavlněné, tak vlastně vidíte, že jediný neonový akcent je tady ten šik. A nás moc baví tyhle ty rukávky, které jsou jakoby síťkované, takže trošičku sexy element na trošičku sportovněji laděném tričku. A jeden z hlavních trendů jsou různé průstřihy. Ano, průstřihy můžete mít klidně kolem bříška na sexy šatech, ale tam už to ne každý z nás zvládne. Ale průstřihy na ramenou si myslím, že zvládneme úplně všichni. Takže verze v černé a opět vidíme spojení s neonem, a nebo verze bílá a tady je teda hra černé a bílé. Takže trička, které jsou z přírodního materiálu, opět zeštíhlující prvek v podobě šikmin. Ta asymetrie udělá to, že i když si žena, která má třeba 42, koupí toto tričko, tak bude opticky působit štíhlejším dojmem a ještě navíc otevřený výstřih s asymetrií udělá prostě hodně, hodně parády. Check the mic and make sure it sound right, boys.
it sound right, boy. Ještě batoušky, protože ty nám dotvářejí ten výrazný prvek a vy batoušky milujete, takže kdo má chuť, tak nyní na www.lagabriela.cz najdete nejenom tyto barvy, ale ještě spoustu dalších. Jenom pozor, bývají velice rychle vyprodány. Ráda bych vám tu jenom zmínila vlastně rozdíl mezi tím, co je za mnou v černé a tady tímto barevným, abyste pak nebyli zklamané s tou velikostí. Tyto jsou menší, drobnější batušky, takže když se podíváme, já si je vezmu schválně do ruky, abyste viděli ten rozdíl, že skutečně je to takový menší batůžek, tento může být až unisexový, to znamená vhodný třeba i pro muže, pro kluky, takže kdo má kolem sebe někoho a chce ho třeba obdarovat, tak klidně tímhle batůžkem, ale nejenom vlastně velikost je rozdíl, ale tento batůžek je klasika. A já vám ukážu tento černý. Ten má tady vlastně vstup na USB. Takže tam už se vejde i větší počítač, větší laptop. A když se podíváme dovnitř, tak je tam kabel. A kdo miluje poslouchání hudby a je takový jakoby technicky zdatný a využívá tyhle ty technologie, tak bude velmi rád, že vlastně součástí vevnitř je takhle vlastně fakt USB. Takže si můžete třeba propojit počítač a poslouchat hudbu přímo z vašeho počítače do sluchátek a mít to uvnitř. Batušek je velice lehce takhle otvíratelný, zavíratelný, prostě je to raz, dva, takže myslím si, že jsou krásné, vypolstrované, všechno je měkounké a barev je tam dost. Takže vybírejte a tento díl ještě okořeníme sukněmi. Sukně už třetí rok se drží na úplně prvních příčkách nositelnosti. Prostě šaty jsou fajn, ale sukně se nám jakoby oživily z té historie a sukně se stávají teď opravdu jakoby hodně módní záležitostí. My si ukážeme několik typů sukní a řekneme si, na jaké postavy jsou, abyste se vyznali v té nabídce. Já mám na sobě sukni, která je vlastně zavinovací, vzadu je hladká, je do pasu, má gumu. Řekla bych, že tam můžete mít i širší boky, protože a klidně i bříško, protože toto řasení krásně schová jakékoliv nedokonalosti. Je to velice, velice chytře řešená sukně. Já vám ji ještě ukážu vlastně takhle. Ona teda vnikne až na těle, ale můžeme si ji ukázat, jak je tady řasená. Tak v podstatě nádherně schová jakoukoliv nedokonalost, ukáže nožku a přitom má tu trendy midi délku ze zadu. Celopružná. Z úzkých stupní tady máme ještě tyto dvě, které jsou také do pasu a vlastně to, abyste vypadala štíhlejší, pomáhá nám tento výrazný lampas, který nás trošičku zvedne a opticky vyvýší. Velice hezké jsou na to různé svetry, trička, prostě dá se s tím hrát, to uvidíte na videu. A sukně, kterou znáte, ale musím ji ukázat, protože prostě Monary sukně umí, takže sukně z několika vrstvů tylu, s podšívkou, v černé, úplně v pohodě, zvládnou i ženy s širšími boky, ale musí je jakoby ustat, musí je umět ukázat, prostě je pravdou, že plize, musíme si na něho dát trošili linku pozor, tady v té partii, kde přichází guma,
a vzniká to rozšíření. Ženy, které nechcou ukazovat boky, nechcou ukazovat bříško, není nic jednoduššího, než prostě nedávat ty věci dovnitř, ale nechat je trošičku níž přes tu gumu, aby tam nebyl vidět ten přechod a pak můžete nosit klidně a užívat si tyhle ty sukně. Jenom pozor, čím jemnější materiál, tím je to pro vás vhodnější, čím pevnější materiál a třeba lesk, tím se ten objem vlastně nabývá a rozšiřuje. Takže tady vidíte, že v nabídce budou i takto nádherné šátky v těch výrazných odstínech. A ještě tu mám pro vás dvě sukně. Sukně, která byla téměř okamžitě vyprodána se značky Bund, je vlastně velice příjemná. Je to přírodní materiál, takový hodně pružný, dlouhá sukně, která u někoho může být až nad kotníčky, u někoho ta middelka, pružná, velice příjemná guma, čistý minimalistický kousek a opět zde, tím, že ona je vlastně trošinku šikmo střižená, tak můžete mít i širší boky, vůbec se toho nebojte. Ta sukně krásně splývá, nebude vám přidávat na objemu a je černá, takže pro široké boky, které se bojí těch plizovaných sukní nebo třeba vzorovaných sukní, chápu, i když vzpomeňte si vždycky na hvězdy, které prostě ty zadečky mají a ukazují je právě v těchto obtažených věcech, ale kdo si netroufá, tak já doporučuji sukni, kterou mám na sobě teď právě já, kde jakákoliv šíře boků se v tom střihu ztratí, a nebo vlastně opět tady tahle ta sukně, kde ta délka nám pomůže ty boky trošičku schovat. No a pak tady máme bombónek. To je bombónek. To je prostě sukně, která je jiná, díky tomu, že vlastně ve spodní partii má takové kuličky. Zase opět tady máme to umění, ty umělecké prvky a nahoře je jemňonký tyl. Je to trošinku kratší délka, než jste zvyklí u Monary. Já vám ukážu ten rozdíl, abyste to viděli. Takže trošičku kratší délka, menší ženy, nebo ženy, které mají radši kratší délky, tak volte tuto. Je zábavná, je to taková svěžest trošičku do těch šatníků s tím jarem. No a já vám poděkuju. Já vám poděkuju, že jste sledovali náš pořad Móda bez mola. Víte, když se dívám na vaše maily, když se dívám na objednávky, já každý den děkuju. Každý den děkuju za to, že jste. Každý den děkuju za to, že mohu pro vás takto vysílat a že se mohu podělit o tu radost z módy, o tu krásu. A věřte, každá žena je krásná. Každá žena je krásná. Ale víte, kdy začne být krásná? Když si uvědomí, že to nejvíc, co může lidem dát, je láska. A aby mohla dávat, tak musí mít na rozdávání. Takže zahrňte láskou sama sebe, a pak, jak budete překypovat láskou, budete ji moci i rozdávat. A kdy jindy, než v těchto dobách, je potřeba na světě víc a víc lásky, laskavosti a dobrých slov a takového toho pohlazení. S tím se s vámi loučím. Nyní na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. A my se opět uvidíme příští čtvrtek na YouTube La Gabriela. A teď pojďme na to video s těmito šaty. More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett? Drives me.